slinou a za kokosem. Doufám, že tamhle v zemi zaslíbené budou zmrzliny čokoládou zasypané. Já doufám, že maknu do prdele narmusy a potom hlupu jídle olíznu si. Když jsem si dal Míšu, potom jsem si dal svou ségru Míšu. Miluju zmrzlinu ledovou, na Šulinovi i na novo. Není to na nemá žádnou budou, já tady jezdím do kola, nemám benzín a nemůžu přemýšlet, mám brain freeze, víte, to je tady leďák, to teď hraje v hlavě. Jmenovali jste na kornou tu dole, když tam byl ta čokoládka dole spadla a zmrzla úplně na spodku kornou. Úplně jsem si to vychutnal, jak třešničku na dortu vždycky. Úplně jsem si na tom počul. Thank you.
ty vole, je. Co si musím z těch kurvených věcí zvuk? Můžu vás.